Nejdříve Silvu propustili, do světa širého ji vypustili. Teď nám mistra vzali, do jiné firmy přesunuli, jinam ho dali. Chybět nám bude, prázdné místo po něm zbude. Práci se nám ulehčit snažil, mnoho dobrého jsem s ním zažil. Do provodky mi ráno dával, když odcházel jsem z práce, tak mi z auta mával. Vše mi vysvětlil a ve všem poučil, na pile mě vyučil, půl dne dovolené vždy ochotně mi dal. Občas autem do staré fabriky na Lisně bral. Mistra nám vzali, i nám ho dali. V kanceláři růžovým fixem řezání na průvodkách zatrhával. Občas mě z letargie upile vytrhával. Z velkého hrnku čaj ráno pil, výrobou domácích uzenin žil. Přišel se rozloučit, ruku mi podal, energii a sílu mi dodal. Mistra nám vzali, do firmy jiné přesunuli, i nám ho dali. Na protest řezat přestanu, záj pak výpověď dostanu. Stále mistra vidím, jak přichází, s průvodkami za mnou dochází. Materiály v regálách přeměřuje, vše kontroluje a vyměřuje. Z grácií do vysokozvižného vozíku nastupuje, profesionálně postupuje. Teď nám ho vzali, i nám ho dali. Vzali